Takže čau všichni, já si tomu dnešního videa a dnešní video je opět Ask. Tentokrát je trošku speciálnější, jakož otázky jsou zaměřené pouze na Kaliho. A mám tu celkově 10 otázek, což je celkem dost na to, že to je jenom hříbě. Ale každopádně se vrhneme na to. Otázky mám opět napsané v mobilu a jdeme teda rovnou na první a to je kolik mu je? Teď mu je půl roku, nevím jestli úplně přesně, možná už mu bude půl roku a něco. Teď si přesně jsem jistá, protože je to něco okolo půl roku. Jaké je plemeno? Kalie Velškop, je to tedy sekce D, což jsem zjistila díky jedné holčině, co to napsala na Facebooku, já to jinak osobně nevím, ty sekce, jak se dělají podle velikosti, každopádně je to teda Velškop. Jaké má Kalie rodiče? Tak tady můžete vidět jeho maminko, která se jmenuje Vazan Kamila, je to taky Velškop a můžete vidět tady i jeho tačku, který se jmenuje Menai Stan Bainon. Čtvrtá otázka, kolik bude cca měřit? Jeho táta má okolo 150, máma okolo 160, takže když si to vyprůměrujeme, tak okolo těch 155 by měl mít. Snad to tak bude, protože to je taková ideální výška ještě. Je valach nebo hřebec? Kali je ještě hřebec, je mu teprve půl roku, kastrila chceme nejdříve v roce. Šestá otázka, budeš ho obsedat nebo tě ho bude obsedat někdo jiný? Takhle, pokusím se o to obsednout ho sama, tak snad to vyjde, bude to poprvé, co budu takhle obsedat úplně koně, takže snad. Mám na to ještě 4 roky až 5, než se bude obsedat, tak do té doby naberu zase nějaké zkušenosti, tak snad se to podaří pořádně. Sedmá otázka, jaké máš plány do budoucnosti, k čemuž se také pojí otázka, budeš s ním závodit? Co do budoucnosti, já vůbec takhle nedokážu říct dopředu, co s tím chci dělat, protože nevím, na co bude talentovaný, nevím, co ho bude úplně bavit, záleží si ten parkour nebo drezura, nebo prostě se budou bavit spíš ty výšky, podle toho se bude odvíjet i naše práce, závody, no podle toho, jestli ho bude něco bavit, tak potom bych chtěla vyjet na nějaký závody, to se prostě bude odvíjet všechno od toho, já rozhodně nechci ho do něčeho cpát, jako to dělám u Sáti, prostě to, toho taky necpu na ty závody, když vím, že ho to nebude brát, takže když ho to taky nebude brát, tak proč to dělat, bude to úplně zbytečný, takže ještě uvidíme, co prostě čas přinese. Z jakého ranče nebo stáje pochází? Kali pochází z Alpenhorst ranče, který je v Bratronicích, tuším, v popisku videa klidně budete mít link na jejich stránky a jo, potom tu teda pochází. Devátá otázka, už někomu ze zbytku stáda ublížil? Teda takhle, co asi se koukám, tak na nikomu neublížil, je to pořád hříbě, to se jako nedovoluje, že to naopak se chce podmanit, aby právě ho nechali ostatní bejt, takže zatím nikomu neublížil. Tak a jako poslední otázka, která je teda desátá, ptala se mě na ní asi 4 lidi nebo 5 něco takového, to se ptali všichni na každého koně, a to je do jaké barvy budeš ladit. Jelikož on by měl být něco tmavého, nějak černý, jako úplně černý asi nebude, ale spíš tmavý hnědák, něco takového, tak asi budu ladit opět do modré, protože modrá je moje nejoblíbenější barva a prostě potřebuji všechny koně modrý, takže asi tak. Tak a tohle je z Asku okolím všechno, všech 10 otázek jsem zodpověděla, když byste měli zase něco dalšího, tak se samozřejmě ptejte, to už bych ale dala do normálního Asku. A jo, pokud se vám video líbilo, tak rozhodně dejte zase like, pokud ne, tak dislike, jak už to všechno znáte. A ahoj u dalšího videa.